Ahoj lidi, tady je Erol a vítám vás u dalšího dílu našeho hladovění, kde se vydáme někam a něco uděláme. Říkal jsem si, že bych dneska mohl něco podpálit a tady jsou takový, hele, bedna, takže máme další prkna, super, prken není nikdy dost, budeme potřebovat bedny. A tady jsou takový pěkný osamocený stromy, tak ty bychom mohli podpálit, aniž bychom způsobili nějaký závažný požár. Takže jdeme na tom. Au. Au. Už mě to vždycky popálí. Já nechci, aby mě to popálilo. Je pakárna taky. Tak. Já už si samozřejmě zase nepamatuju, kolik potřebuji, myslím 6, že? Je to tak? To tady není, to budeme muset zajít k Science Machineu. To je taky. A myslím, že 6 jich bylo. Tak, ten malej, z toho malého myslím nic nebude, nebo jo? Mám dojem, že z toho bude jenom popel. A tak uvidíme. Tady byl ještě jeden. No, nechci to zapálit. No, dobrý. To jsem přesně nechtěl, ale stalo se. Dobrý. A tady z toho. Jo, dobrý. Dobrý, tak jo, vytáhni. Semínka si beru já. A tady jsme to trošku zapálili víc. Co se dá dělat? S dřevem jsme na tom. No. Něco bychom pokácet mohli ještě. Dřevo se vždycky hodí. A jo, listy se taky budou hodit. To se taky bude hodit. Limpety si taky vezmem. Předpokládám, že doma budou naloveni už nějací tím. Krabáci. To by bylo, kdyby nebylo, když tam mám 4 pasti, že jo? Takže to musí být úspěch. Takže tady vezmu ještě jeden strom a vydáme se zpátky na naší malou milou základničku, která je tady. Hned v baráku sem a ani o tom nevím. Tak. My teď budeme potřebovat jídlo a budeme potřebovat krokpot. Jo, tři šutry. Ne, to je very fine. Máme málo šutrů. Nemám tady šutry? Mám tady šutry. Tak, takže budeme potřebovat raz, dva, 3 cutstony, takže budu muset ještě někde nabrat další šutry. Jeden vidím hned tady. A tady máme i jo. Ne, počkej, já tě musím zabít. Tak, jo. Tebe zabiju rovnou. A jdeme na ty šutry. Krumpáč mám, takže to není problém. Tady vyrubeme. Ale problém jsou ty jdi do háje. Nechci tě. Tak. Problém jsou ty větvičky, že? Těch mám nějak málo. Mám jenom jednu. Nedává jsem nějaký do bedny? To je hrozný, že jako člověk najde pak takový věci jako zlato a podobné vzácnosti. Máme 2 flašky, které nám jsou úplně na prd. Ale konec to ztroskotá na tom, že člověk nemá ty úplně nejzákladnější suroviny, jako jsou třeba větvičky. Takže já se tady ještě porozlídnu. Ne, tady jsou tady ty křeviska. A já už začínám mít trošku hlad. Takže to tady proběhnu po kraji.
To už nic není, já jsem to všechno vybral. Takže co? Takže to máme smůlu. Jo, tady jsou super. Super, super. Takže neumřeme. Hlady. To je dobrá věc. Jo, tak, dobrý. Super, máme dalšího kraba. Tak, tě zase budu muset zabít na zemi. To je nehygienické. Ale nemáme jinou možnost. Tak, food chceme, že? Jo, to chce 6 větviček dokonce, já mám jenom 5. Tak, to je teda bomba. To je teda bomba. Není tady ještě někde nějaká zapomenutá? Tady nahoře třeba. Ne, tady je to všechno vybraný. Jaj. Máme to semínka. Ty, my jsme bez větviček normálně. Úplně normálně bez větviček. Tady nahoře jsou ještě nějaký. Je všechno vybraný. Všechno vybraný. No super, takže dneska si kotlík neuděláme, to tak vypadám. Takže budu muset domů. A udělat si něco jiného. Takže zatopíme. Mohl bych si udělat ty kokosy, ty mi nějak nebudou chybět. Vždycky nevím, tyjo, kterým tlačítkem to vzít. Nebo spíš nevzít. Tak. Kokosy bychom měli. Z těch se teda asi nějak extra nenajím. Ale lepší než hladovět. A v truhli, tady bychom si mohli dát čarkoly. Ale tady máme na další bednu. Takže tu si rád udělám. Bede není nikdy dost. Tak. Vrátíme ten zbytek prken. Cutstony. Si připravím tady. Surovinky. Kladivo sebou asi tahat nemusím úplně, že? Ještě tady mám tu konzervu, no. Kdyby bylo nejhůř. Už je ráno, bez vám. Tak. To zkusím vzít ještě tady. Ajaj. Příliv. Už se nám to tady zaplavuje. Všechno je to vybraný. Jo, sekera došla. Tím si vyplýtvám další větvičku. Ha, to není dobrý. Mám větší spotřebu, než bych chtěl. A to je blbě. Tam žádné větvičky nebudou, že jo? Tam jsou jenom ty křoví a z těch větvičku nevymlátím. Takže to vypadá, že si budu muset zajet na nějaký jiný ostrov. Nevím, jestli je tady ještě něco jiného v okolí. No, tak to budeme muset prozkoumat, že jo? A tam nahoře určitě budou nějaké větvičky, že jo? No, pokud jsem je nevyrval, jsem je samozřejmě vyrval určitě. Ale možná už se tady je hned vedle další ostrov? Tak jo. Ne, zase klikám blbý tlačítko. To se mi stává pořád. To byla teda dlouhá cesta. A super, tady je pan prasák. Tady je víc panů prasáků. Takže ti bychom mohli
Nevím, co žerete. Semínka nechtěli, že jo? Kytky bychom mi mohli natrhat. Po těch vždycky chňapli hned. Takže jak budeme mít dostatek kytek? Já je totiž nechci krmit nějakýma zasama a takovýma věcma, který bych jinak mohl sníst sám. Po případě si z toho něco dobrýho uvařit. Tady je hodně mušlí, to se mi líbí. Takže vypadá to, že dneska večer si ještě uděláme ten armor. Čili brněníčko. Tu trávu bych mohl brát taky. Sice ji teďka nějak akutně nepotřebuju, ale to neznamená, že ji nebudu potřebovat zítra. Máte to? Tyjo, co to tam bylo? Co to tam bylo? Jsou zase nějaké trosky, bedna. A já jsem si to kladivo nevzal, že jo? A tam je další bedna. Takže to vypadá, že kladivo budu muset všude tahat sebou. Protože se tady docela masově spavnují ty bedny. To jsem taky nechtěl. Projdeme to až na konec, ten ostrov. Ať máme takovou nějakou představu, kde začíná, kde končím. A pak se můžeme vydat zpátky. Abychom si mohli zajít do džungle. Tam si natrhat nějaké kytičky. A pak se vrátit tady za prasákama nakrmit je a získat z nich nějaký bobky. Bychom si mohli udělat farmu. A to už budeme skoro soběstační. Skoro. No, do chvíle, než přijde tornádo a všechno to zničí. To známe takový. Ej, se člověk nesmí radovat z ničeho, protože vždycky mu to zase může příroda vzít. Tak. Travičky. Tak. Den je ještě dlouhý. No, to je docela velký ostrov. A je na něm spousta surovin, hlavně tady těch šutrů. Olezlých. A dokonce je tady i džungle. No, tak tady možná najdeme i ty kytky, ne? Tak. A najdeme tady i pavouky, jej. Tak, ale na ty se mi zrovna jít nechce. A kde to byli ti prasáci? Jo, až tam. Minimálně 3 baráky tam jsou. Takže nabereme. A pokrmíme. Tyjo, těch větviček je tady úplně enormně. Že bych se ještě přestěhoval. Jako nebylo by to špatný bydlet tady. Na ostrově s prasákama. Žijovi. Super. Tak pojď, dej si. Nádhera. No, nádhera. Jako sbírat bobky po prasatech asi není tak úplně nádhera. Jakože v reálném životě. Daj si ještě. Už nechceš, jo. Au! Ty, počkej. Ty jako nemáš hlad, tak mě kvůli tomu zabiješ? To není zrovna to je úplně zdravý přístup. Tak. Vystupujem. Au. Tak ty mě teda dostal. Mě pobavil chlapec, já se budu muset najíst. Tak, pastičky, super. Takže bereme toto. Bereme toto. Bobky ti tam můžu dát. Postavíme krokpot. A hlavně mi připomeňte, že musím postavit ten hromosvod, než přijdou nějaký ty bouřky, že jo. To byly 2 limpety a 2 krabáci, že jo. Ale už se mi to kazí.
to není dobrý. Jo. Z toho vyšla hrouda hnusu, protože to mám zkažený. Asi jo, co? Ale co s tím? S tím asi to moc nenadělám. Můžu tam místo toho dát řasy. Nevím, co z toho vyleze. Takže hroudu hnusu můžeme zahodit. A mohl bych tím nakrmit prasata, že jo? Super. Takže máme sushi. Wow. A myslím, že si toho budu muset udělat ještě víc. Protože jsem teda fakt na pokraji smrti hladem. Mušle, jo. Ty lístky. Kladivo berem. A... kokosy. Kokosy můžeme rozbít, že jo. Tak. A upíct. Nebo je naházet do krokpotu. Z toho vyleze, co, nějaký ovocný salát. Doufám. Doufám teda, že z toho nevyleze zase ty mokrá... Ah, jo, džemík, super. Super. Džemík není špatný. Takže, teďka máme všechno, co potřebujeme. Nemáme všechno, co potřebujeme. Já jsem si chtěl udělat ještě to brnění. Brnění. Na to budeme potřebovat zase nějaký ty... lana. Jej, na to potřebuju aj ty... Refine. Potřebujeme lano. A potřebuju někde nachytat řasy. Tak. To jsem ani nevěděl. Že to potřebujeme. Jo. Dobrý. Co? Už to přišlo? Nebo? Ne. Nepřišlo to. Takže ho zkusíme nějak oblbnout. Jo, dobrý. On se zřejmě jen tak oblbnout nenechá. A já bych zkusil nakrmit ty další prasáky. Ale prasáku, chceš kraba? Jo, teď mě bude sledovat. Tyjo, tak doufám, že se pustí do sebe. Jo, super. Počkej, tyjo. Zkusím nakrmit ještě tebe. Tak. A co teď? Teď se tady poperete navzájem. To je dobrý. A já bych teda si zebral maso. Necho! Moje maso. Tak, a vy jste teďka oba kamarádi? Jo, dobrý. Tak v tom případě dostanete kytičky. Ne, ty už nechceš, jo. Ty jsi měl maso. I follow. Počkej. On na mě útočí? Proč na mě útočí? Neútoč na mě. Chraň mě! Ty. Když mě toto... follow. Tak já nevím, co chceš. Au, jo, dobrý. Už jde po něm. Jde po něm, on mě musel praštit. Se tady pobíte mezi sebou a vítěz to zřejmě schytá. No, pokud vyhraje ten hodnej, tak ho nechám. Pokud vyhraje ten zlej, tak ho samozřejmě budu muset zabít, protože mi nic jiného nezbývá. Super, a nech to maso, tak moje maso. Bezva. Tak, to jsme vyřešili dobře, si myslím. Sice nás to stálo trošku zdraví, ale rozhodně méně zdraví, než kdybych se do něj pustil sám. A teď mi řekni, kamaráde, kde jsou ty bedny nahoře, jsou bedny. Takže berem kladivodem na bedny. A ty asi se mnou nepůjdeš na vor, jo? No, na vor, na surf, tam se nevlezem, kamaráde. Tím samozřejmě nechci říkat, že bys byl nějaký tlustej nebo tak něco, jo? Ale prostě to není tak úplně možný. Tak. Máme další prkna a plátno.
Tyjo, já bych si mohl postavit už brzo nějakou superovou loď, jo. Budeme mít plátno na plachty pro vás. Máme všechno, co potřebujeme. Tak, ale já ještě potřebuju sehnat ty řasy. Tam jsou řasy, ale tam není loď. A tam jsem viděl další bednu, takže možná vezme bednu. A možná bych mohl zaútočit na pavouky, když máme posilu, že jo? Jenom tak lehce. Tak máme další prk na další plátno. A mohl bych jenom tak jakože toto. Neútočit na hnízdo. Hele, to je další zlatý valoun. Takže ten já si s dovolením teda vytěžím. Než se vrhnem do akce. Tak, mačetá. Tady jsou dvě hnízda. Tak. Tak, ber ho. Já ho beru taky. Tak, máme monstra maso. Ale nemáme místo v inventáři. Takže já budu muset asi něco vyhodit. Vyhodíme kytky. Tak on jde další. A prasák mě opustil. Zrádce jeden, malej. Tak. Party hard. Tak. Super. A ne, neopustil mě. Prasák útočí. Ne, počkej. Můžem... Hej, on to je možná jiný prasák, ale... Tak, super, máme i pavučinku. Ale tu zase nemám kam dát. Vyhodíme prk nám. A... Asi teda budeme muset něco... Já to můžu... Zlikvidovat. Z toho nám padnou další pavučinky. A co toto? Dobrý. Tak to můžeme taky zlikvidovat. Perfektní. A máme hromadu pavučinek. To je nádhera. Já myslím, že to byl velice úspěšný den. Něco k jídlu taky máme. Máme hlavně velký maso, že jo? Tak. Budeme muset zase někdy vrátit, nakrmit prasata, až se tady zase obživnou. Počkej. Co když ti dám... Limpetu, chceš? Jo, aha. Chce, ale... Nedá z toho bobky, OK, no, tak... To mám radost. Teď mi někdo řekněte, kde jsem nechal vor. Protože ho budu potřebovat. Když se vrátil domů, jo, už jsme skoro tam. A... Ty, já nevím, mám se vrátit domů? Jo, musím se vrátit domů, protože mám spoustu věcí u sebe. Který potřebuju vyložit, abych mohl nabrat nějaký další. Musím si udělat větší batoh, protože tady to fakt nejde. Tady s tímhle. A... Hlavně rychle, ale. Hlavně rychle. Protože já mám teda naštěstí louč, tak si pro jistotu vezmu do ruky. Protože už je to fakt na hranici. Tak rychle přiložím. Tak, uklidíme naše super věcičky jako pavučinky a zlato a plátno. A bobky. Bobky jsem dal kam? Bobky jsou tady. Tak lana a mušle a to můžeme všechno uklidit. To nepotřebujeme u sebe. A když dám jedno maso a tohle maso. Ne, když dáme jedno monster maso a tři limpety, tak co mi z toho vyleze? Já nechci plýtvat zbytečně to dobrý masíčko. To se jako fakt raději podívám na recepty, abych to náhodou nepohnojil, protože to je docela vzácná věc. Super. Ne, tyjo, nemlej do toho. Tak, super. To sníme. A hned si uvaříme další. Sakra, tady to už se kazí. To je špatný. To je zkažený. Tak to musíme vyhodit.
To už dobrý nikdy nebude. Ale to je pro dnešek všechno. Vy se mějte krásně a uvidíme se zase někdy příště. Oj!